Pomalu. Běd se to, dej. Hodně štěstí, zdraví. Jupi. Tak si co? Stůj. Když jste něco přát, ještě za ní. Ona nás pálí. Ona nás pálí. Tak si co? Přej a foukej. Všechny. Sláva. Tak ho dej na stůl a rozřežeme ho a sníme ho. Tak kdo si dá dort? Holky, dáte si všichni dort? Kdo? Kačka? Natka? No. Ale tohle je vyhlášení cukrárny. 25. ledna 2014